Ahoj, a zdravím opět všechny, tady Anet. Um, v posledním videu jsem povídala o, o všeobecné rovnováze, a to konkrétně o efektivnosti ve výrobě. A dneska bych chtěla určitě pokračovat a budu povídat o efektivnosti ve směně a také uh, s výrobní efektivnosti, ale ještě než začnu vás, poprosím určitě o like, uh, napište mi pod, vodu, pod video dolů nějaký komentář a taky klikněte na tlačítko odebírat. Tak, vám moc krát a jdeme na to. Takže, no, co se týče efektivnosti vlastně a uh, Jde o to, že máme vlastně fixní množství um, těch vstupů a těch statků. Uh, počítáme v našem případě s takovým zjednodušujícím modelem, je to teda dokonalá konkurence, a zároveň máme pouze dva spotřebitele a pouze dva statky. A oni vynakládají vlastně veškerý důchod na ty své statky, ale mají různé preference, takže jednoho preferují více a druhého méně. A jde o to, že uh, tohle vše je takzvaně paretovsky efektivní. A Paretovské optimum nebo paretovská efektivnost znamená, že um, vlastně uh, pokud se zlepší situace uh, tomu jednomu člověku uh, nebo využije více toho statku jednoho. Tak naopak, ten druhý um, tomuto uškodí, nebo toho druhého je prostě méně. Um, nemůže být uh, jednoho více, aniž by vlastně se nic nestalo s tím druhým. A tomu se říká, že je to paretovsky efektivní, nebo když se zlepší situace třeba jednoho člověka, tak tím pádem se musí i zhoršit situace nějakého dalšího člověka. A o tom teď no, budeme tedy hovořit. Jde o to, že ty statky musí mezi ty spotřebitelé být rozděleny efektivním způsobem a to znamená, že mezi se nebo mezní míra té substituce um, in consumption, takže ve spotřebě, uh, mezi jakýmikoliv dvojicemi statků musí být pro všechny spotřebitele stejná. Um, to znamená, že ty spotřebitelé musí konzumovat oba ty dva statky, ale samozřejmě mají ty jiné preference, takže o to tam jde. Um, Samozřejmě to se můžeme vyjádřit díky pomocí teda pardon, toho krabicového schématu směny, ale uh, já bych se přesunula dále a uh, už jsem teda hovořila o smluvní křivce směny, nebo kři smluvní křivce, neboli teda contract curve a uh, vlastně uh, jde nám v tomto případě o to, že MRSC a jsem si ji rovnat to znamená, že pro efektivní směnu musí platit, že mezní míra substituce se u obou spotřebitelů musí teda navzájem rovnat. A mezní míra substituce toho jednoho produktu za um, ten druhý, nebo jeden výrobek můžeme říct za druhý. Tak, uh, takže potom se to musí rovnat. Tak co týče cen a efektivnosti ve spotřebě, tak uh, paretovská efektivnost vlastně vyžaduje ekonomiku s odpovídajícím rozděleným výstupu. A ty my jsme teda rozdělili efektivně spotřeba má linie rozpočtu, indiferenční křivky, ukážeme si hnedka. Tak, tady můžete vidět na, na grafech optimum spotřebitele. Spotřebitel A volí vlastně indiferenční křivku U2, a potom je optimum YA a XA a je na to teda budget line a ta Potom tam se dotýká ta indiferenční křivka. Ten druhý spotřebitel má trošku nižší rozpočet, tu budget line, a potom je jeho optimum na té u4 nebo na té nejnižší indiferenční křivce. Tak v tomto případě platí, že MRSC, nebo mezní míra té substituce se vlastně rovná px děleno py. Což znamená teda, že ta cena x děleno cena y se musí rovnat té mezní měřitelé kancelé substituce. Můžete to vidět i tady vlastně px děleno py. Když tam tam potom takhle vlastně a uh, bych mohla udělat ten druhý že jo, s tou budget line a tam potom vidíte vlastně um, ty ty jako jakoby ty stupně toho. Tak, um, dále, uh, Přesuneme se zase na schéma uh, krabicové a tady si ukážeme uh, relativní ceny a efektivní um, alokaci um, produktu. Tady můžete vidět. A tam jde o to, že jsme to jenom přinesli, ty oba dva spotřebitele, do toho krabicového schématu. Opět. Takže můžete vidět, že to u 4 toho spotřebitele uh, B, a potom se takhle dotýká z druhé strany toho spotřebitele um, A ty inferenční křivky v tom bodě D, a tam je vlastně to optimum, celkově alokační. Je to efektivní v tomto případě. Um, a zase nám tam, tam prochází ta kontrakt curve neboli ta um, smluvní křivka, ta modrá. Takže tam jde o to. Um, takže to je vlastně uh, ta efektivnost ve smě. Potom máme jako tu třetí, výrobně spotřební efektivnost. A tam jde o to, že um, se musí vlastně potřebujeme nějak sladit efektivně preference spotřebitelů s novými možnostmi. A v tomto případě vlastně ta MRSC pro oba statky musí rovnat té MRPT pro tyto statky, která je stejná pro obě firmy, takže mezní na substituce um, ve spotřebě, se musí rovnat vlastně té um, um, nimi že vlastně... Um, toho, uh, té, toho produktu, té MRPT, jo? Takže um, ukážeme si další graf. Máme tam zase křivku, neboli tu hranici uh, výrobních možností, tu PPF. To můžete vidět tady. A můžete zase vidět tam, uh, jak tam nám jde ta contract curve, uh, smlouvní křivka. Potom v bodě R se nacházíme, tam máme vlastně tu směrnici v tom bodě, a um, vlastně ta celková rovnováha, uh, výrobní spotřební efektivnost uh, závisí teda na tom, nebo je dána tak, že uh, to leží všechno také na té PPF, neboli Possibility Production Frontier, hranice výrobních možností. A ještě si ukážeme poslední graf. A tam máme taky tu um, PPF a to můžete vidět tady. A zde vlastně jde o to, je to teda relativně na výrobní struktura, takže je to vlastně analogie toho předchozího grafu a můžete tedy vidět, že potom ta směrnice opravdu té PPF teda, je vlastně to Px děleno uh, Py, což můžete pod tím vidět teda, že se to zase rovná všechno té MrPt a té MrSc. Takže proto nám tam jde uh, o tu směnu, o tu spotřebu. A jinými slovy, uh, vlastně to zabezpečuje také třetí podmínku té efektivnosti, o které jsem hovořila minulém videu. A to znamená, že slední výrobních možností současně Vlastně se spotřebními potřebami, protože víme, že v rámci ekonomiky, ekonomika funguje tak, že se snaží uspokojovat právě ty lidské potřeby a proto, proto je to, jak to je, proto je trh, proto funguje nabídka, poptávka, protože spotřeba to uspokojuje ty potřeby a jde nám o to najít tu efektivnost, kdy teda paretovsky se tomu říká, kdy jednou přilepšíme ale zároveň uh, na druhou stranu musíme nikomu taky pohoršit. Nejde nám, nejde vlastně to, a uh, jsme teda v té dokonalé konkurenci, to je ještě nutné říct, ale nejde to, že uh, by teda jednomu se přilepšili a ten druhý třeba na tom byl pořád stejně. Je tam musíme tam nějaká ta rovnováha, takže když uh, někde si vezmu víc, tak uh, nikomu zase tím seberu víc, takže zhruba, zhruba takhle bych to um, popsala takže, takže takhle. Takže mezní míra transformace produktu se musí rovnat té mezní míře um, té substituce mé spotřeby. A to se musí rovnat ceně y děleno ceně, nebo pardon, ceně statku x děleno ceně statku y. Takže, takže jde tam vlastně o to. Tak pro tohle to bude, to bude vše. Já vám moc krát děkuji za pozornost. Um, příště se budu věnovat uh, dosahování všeobecné rovnováhy, řekneme si o, něco o uh, takzvaném všeobecném blahobytu a tím bych potom ukončila vlastně to téma všeobecné uh, tržní rovnováhy v rámci teda dokonalé konkurence. Tak, moc k nám děkuju a budu se na vás těšit opět příště, tak se tím mějte. Čau!